No, takhle se pracuje v Turnově na stavbě. Marek Dilino se houpe. A jaká dlouhou Jen mu dej, a se houpe. Ne, do piči, já jsem pokud, že jsem připravil. Jaj, to byla rána. No povolil. Vodaj bicí. Jaj, hoši. Marku, jak to vypadá? Bledě. Tak vylížeš. Pojďte. Ne. Kopik tě na chvíli. Ľuboš, zamávej do televizi. Je vám teplo, hej? Jo. Dále se more, ještě budeš. Učti se, Honzika. Pojď, budeš. Jak říká starý Matuš? No, když jsi seděl, tak si zakoup. Jen mu dej, s chujom. Cigaretu, ale viděj, že frajer, no, cigaretu sedí. No jasně, já pak jsem... Ne, cigaretu sedí. Já to nechci čurák. Volíte hodně čurák, jo? Glo. Jo, blízal si Vajsa, Rici, že jo, Rici, v ohlednici. No a mě končí video. Čau.